Tak já jsem v posledních hodinách neřešila úplně příjemné věci, takže jsem tady nic nedávala. Ale dneska už je pátek a já dneska jedu na ten Primafest, na který se těším, ale předtím jdu ještě do bytu. Takže za chvilinku vyjíždíme, ale předtím jdu ještě do bytu. Mám schůzku s bytovou designérkou, v podstatě já s týmem lidí, který mi s tím tak trochu pomůžou, takže se hrozně těším. A ještě vám chci ukázat knížky, které jsem se teď objednávala z Reknih, protože jsem tam i nějaký prodávala. Léto na druhý její psaní. Tak nás navlíkli do takového super cool ve. My už jsme v šikovém mlýně. Vlastně miluju ten bokus, protože mi dělá takhle hezký stín. Jsme tady jako kovbojové, jo? Takže takhle tady vypadá. Dozadu, dozadu. Počkej, já jsem nepohopala. Tak. Já jsem nepohopala. Dozadu, tak, ano. Já nemám na ještě, no to je pravda. Ještě nepůjdu do nás. A jsem levá. Natáno. Jo. Já jsem si vám urazila v pusu. Ne, to nebezpečný sport. Tak počkat, to si musím nějak... No, super. Ano, pustím. Wow! Hodně heavy. Tady jsou všude takto krásně koníci. Několik let píšu poznámky a nějaké jako moje osobní pocity v angličtině. Našla jsem tam z února, z března, z dubna, května a v nich je celé moje vyjádření. Teď je sdílené. Tak, schválně, kdo poznáváte tady tohleto zrcadlo z vánočních vlogů. Podle mě je vás docela hodně. Každopádně jsem u babičky a teď jedu na Colors of Ostrava. Mám tam takovej talk na stage, proto mám trošku lepší outfit a hrozně se těším. Chceme mluvit před strašně spoustou, velkou spoustou lidí. Jsem z toho velmi nervózní, protože jsem nečekala, že tady bude tolik lidí, ale třeba se od nás něco dozví.